V Brně jsou lokality, které mají budoucnost. A pak jsou lokality, které ji už mají naplánovanou. Dolní Hršpice. Investiční pozemek o výměře 12 000 metrů čtverečních za 4 000 korun na metr čtvereční. Pozemek leží v jedné z nejperspektivnějších rozvojových zón města Brna, v území, které je dlouhodobě součástí strategické urbanistické koncepce. Dle platného územního plánu je veden v ploše s budoucí možností zastavění, což z něj dělá výjimečnou příležitost pro investory i developery. Zásadní výhodou je dopravní poloha. V těsné blízkosti D1 a D2 s rychlou dostupností do centra a přímým napojením na hlavní tranzitní směry. Velkorysá výměra, pravidelný tvar a umístění umožňují budoucí využití od rezidenční výstavby přes polyfunkční projekty až po obchodní či administrativní komplexy, dle konkrétní regulace území. Pokud hledáte investici, která může v čase výrazně růst, Dolní Hršpice jsou místo, které stojí za vaši pozornost.